Slunné sobotní dopoledne doslova volá k výletu. Ať už do přírody, za rodinou či na nákupy. Návštěva jednoho nejmenovaného hojně inzerovaného nákupního domu tak zní jako skvělý plán pro jednoho nejmenovaného cestujícího. Dobrý den, jedu k outletu, za kolik to bude? Dobrý den, zeptám se, máte platný předplatní kupon na Prahu? Ne, ano, mám. Tak mi tady přiložte, prosím. Dobrý, můžete jít. Pane řidiči, můžu se jenom něco zeptat? Jasný, ptejte se, proto jsem tady. Mě pořád vrtá hlavou ta jízdenka. Vždyť jsme přece na přímé lince za Prahu. To tady opravdu platí ta lítačka? Jo, to vám stačí lítačka. Provozovatel obchodního domu přispívá na provoz autobusu, tak máte takhle bez příplatku. Aha, to je teda hodný provozovatel. Tak vám děkuji za informace. To byl teda ten. Tak skvělý nákup jen tak nezažiju. A ani jsem si sem nemusel kupovat jízdenku. To je pohoda. Brej. Dobrý den, počkejte mi tady, kam jdete? No, do autobusu, kam píšte? Myslím si, že do autobusu a máte být do Prahu. No, kolega mi ráno říkal, že tady můžu jezdit zadarmo. No to je hezký, co říkal pan kolega, jenomže tady jste v prvním pásmu. Máte tam jenom Prahu, to jsem vždycky oplácel. No, ale já nevím, proč bych měl platit, jsem ráno jen zadarmo. Tak se podívejte, máte černý a bílým. Jste v prvním pásmu, jedete do Prahy, to se vždycky oplácí 20 korun. Bude to hotové nebo kartou? No, ale já jedu stejnou trasu a stejný úsek, chci stejné podmínky. Já se budu stěžovat. A to si jako myslíte, že si nastavka garanci stejného pásma? Že tady jezdí víc linek s víc dopravcama a víc pásmama, mě nezajímá. Kde si myslíte, že jako žijete? No, myslel jsem, že žiju v systému, který funguje. Jezdí to, jezdí. 20 korun, prosím. Tady máte, no. Děkuju. Doufám, že tady příště budete mít místo kasy tahání z karet, za kolik pojedu. Vyšlo by to na stejno. Tahle impregnovaná doprava.